přivítal na předposlední přednášce našeho přednáškového cyklu. A než vám představím dnešního hosta přednášejícího, tak několik obecných informací na úvod. Těší nás, že stále chodíte včas. A těší nás, že zmizely skoro všechny tvary. Jsou tam poslední čísla. Připomínám, že můžete zavítat stále ještě do městské knihovny, v podstatě až do soboty, do dopoledne, a zakoupit si některé publikace, které se vztahují k tématu dnešní sobotky. Dál mám tu milou povinnost vyřídit od paní učitelky Vyčišťové, že po přednášce si můžete zakoupit některé publikace spojené s regionální vlastivědou předsálí spolu se sbírkami regionálních autorů, případně autorů, kteří se nějak tematicky vztahují k sobotce. Po skončení přednášky, kdy se většina z nás rozejde za jiným programem, bude absolvovat nějaké díly například, tak účastníkům exodu připomínám, že se budou společně fotit v těchto prostorách a poté už všichni, nejenom účastníci exodu, mohou s paní učitelkou Vytištěvou zajít na prohlídku Šrámkova domu, hlavně ti, kteří to nestihli na začátku týdne. Ano, paní učitelka tamhle je ve dveřích, když se budete podívat, kdo ji neznáte. No a tím pádem jsme řekli asi všechno podstatné na úvod. A nyní už bych vám rád představil našeho dnešního přednášejícího, pana docenta Zbyňka Fischera. Pan docent Fischer je vysokoškolský učitel na Masarykově univerzitě, byl dlouholetým vedoucím Ústavu pro českou literaturu na této vysoké škole. Mezi jeho hlavní odborné zájmy patří moderní česká literatura, překlad a tvůrčí psaní. Je známý také jako básník, překladatel a výtvarný esejista. Publikoval především v oblasti tvůrčího psaní, překladu a současné české literatury. Je také autorem jedné z řady básnických sbírek. Jedné z nich bude dnes číst, to je poslední, myslím, je to tak, bude číst dneska na autorském čtení z brněnských básníků ve 2 hodiny na zahradě Šrámkova domu. A dnešní přednáška bude zasvěcena tématu prostoru v prózách Jiřího Kratochvíla. Zbyňku, máš slovo. Děkuji za krásné uvedení. Děkuji za to, že jste přišli. Vítám vás. Většinu z toho, co budu říkat, samozřejmě znáte. Vidím zde také své studenty a studentky, což mě také velmi těší, a kolegy. A já si dovolím vám nabídnout jenom jeden z možných pohledů na Jiřího Kratochvíla a jeho literární svět. Jiří Kratochvíl, který od 4. ledna už začal žít svůj 83. rok na této zemi, by byl velmi potěšen, kdyby vás mohl takhle vidět. Já jsem si kousíček z vás vyfotil, možná, že to vyhodím ještě na konci, jestli nevytečete, a budu ho pozdravovat v tom smyslu, že mu řídím, že se tady mluví o jeho textech. Jiří Kratochvíl je autor mnoha textů, vyzkoušel snad kromě filmových scénářů úplně všechny možné žánry, tedy literární druhy, a snad kromě reklam píše, zkusil psát všechno. Píše také liriku, osobní liriku, kterou stále občas i publikuje. Vydal něco kolem 30 knih, publikuje i v zahraničí, je překládán do němčiny, do ruštiny, do arabštiny, do japonštiny, do polštiny, do francouzštiny, do maďarštiny, do slovenštiny asi ne, ale to by snad tak nevadilo. Tady ta žánrová pestrost je typická pro Jiřího Kratochvíla. Je pro něj zároveň i
A je asi náznakem toho, že vlastně nám ukazuje trochu, jakým způsobem pracuje Jiří Kratochvil s literaturou a s vyprávěním. On všechny ty žánry užívá samozřejmě v tom klasickém pojetí, ale zároveň uvnitř toho textu, který má nějakou obálku, ty různé žánrové charakteristiky propojuje, mísí a hybridizace žánrová je jedna ze základních charakteristik jeho textu. Ale není to jenom mísení žánrových příznaků, je to i mísení různých vyprávěcích postupů, různých strategií vypravěčských, různých postojů, různých rolí, převleků a pos, masek a podobného, s čím se můžeme v jeho textech setkávat. Je to tedy i jakási veliká pestrost, dalo by se říct, tematická, co se týče různých detailů, ale určité směry bychom zde samozřejmě mohli sledovat. Tím, který budeme sledovat asi dnes, bude jeho zobrazení prostoru. Je mě slyšet i tam vzadu, já nevím, jestli mám přidat na vás. Dobře. Zobrazení prostoru. Jiří Kratochvil je narozen v Plně a v Plně také žil dlouhá léta, stále zde dětství, stále zde pobývá, pokud je to možné, aby čerpal inspiraci a si další podněty pro psaní svých textů. Momentálně pracuje na svém už desátém posledním románu, který jistě do konce roku dokončí a také vydává nakladatelství Atlantis, nakladatelství Petrov, později druhé město, nakladatelství Větrné mlýny z těch nejvýznamnějších českých nakladatelství. A myslím si, že se většina jeho textů dá stále sehnat. To, co spojuje, je, pardon, já jsem ještě to, co je na tom Brně pro Kratochvíla důležité, je to, že on říká, že pokud nějaké město není v literatuře, neexistuje. Mluví se tedy především Brno, ale zároveň to Brno, které bychom chtěli vnímat jako nějaký, nebo jeho texty chtěli vnímat jako průvodce Brnem, nějaký vedekr, nějaký dokument o Brně, ať už historickém nebo současném, tak to ty jeho texty samozřejmě číst nemůžeme. Odkrývá Brno svébytným způsobem, Brno víceméně skryté, ukryté, Brno, které zná pravděpodobně ten, kdo v něm od malička vyrůstal, kdo v něm stále žije a kdo se toulá jeho předměstími nebo jeho středem města nebo zápoutími, která konec konců mizí mnohem před očima, a Kratochvilovi samozřejmě také. Je to autor, který jakoby proniká do těchto různých zákoutí, do různých vrstev, včetně podzemí brněnského, a snaží se nacházet inspiraci ve všech těchto drobných detailech. Román Avion, který je inspirován architekturou jako mnoho jiných pasáží v jeho prozaickém díle, je údajně nejužší brněnský hotel, anebo určitě nejužší funkcionalistický hotel, a funkcionalismus je architektura, kterou Jiří Kratochvil miluje a v jeho dílech dostává významné místo. Ale ne zase tak, že by popisoval přímo jako kunsthistorik nebo teoretik architektury, ale jako někdo, kdo z ní čerpá inspiraci pro své literární postupy, pro literární strategie vyprávěčské. Avion má podle Kratochvíla 10 poschodí a každá kapitola jedno poschodí, jak je postupně na sebe nastavuje. Ale mnohem
Nenápadnější je asi 800 metrů vzdálená budova zastávky na obilném trhu, která je rovněž funkcionalistická, která ve svém podzemí skrývá toalety a je v jeho románě stejně významná jako samotný hotel, který stojí ve středu města. A asi bude nejlepší, abych začal přímo otázkami z jeho textu, takže to bude určitě přesnější než moje nějaké povídání. To, co jsem naznačil tady na tom dalším obrázku, je, že vlastně si můžeme samozřejmě všímat i postav, které procházejí tím Brnem nebo těmi městy, která zobrazuje Brno, není jediné samozřejmě. Objevují se tu i města zahraniční, jeho oblíbená Paříž samozřejmě často. A jsou to postavy, které podobně, jako to Brno, které nám ukazuje z jakési odvrácené strany, z jakési perspektivy neviděného, skrývaného, zakrývaného, tajemného, tak stejně jak tyto postavy jsou vlastně nějak stále nevýrazné, neprůbojné, nejsou to typičtí hrdinové, kteří by něčím extra zaujali, tak jak radí dnes didaktikové tvůrčí obsahy, chcete-li psát román, na konci mít postavu, která prostě je bizarní od zhora dolů. Možná, že jeho postavy jsou také svým způsobem bizarní. Jsou to takový vlastně mimoběžci, lidé stojící na okraji, kteří někdy dokonce i nakonec toho příběhu zmizí. Ve své feministické knize z roku 2001 Brno nostalgické i ironické má Jiří Kratochvil fejeton s názvem A co? S odkazem na Františka Halase. Přečtu kousíček z úvodu tohoto fejetonu hned od druhého stavce. Brno je mé rodné město, bezmála všechno pro mě důležité se odehrálo v jeho zdech. Brněnská nároží mám označkovaná vzpomínkami. Je to rajon mého života. A kdykoliv se sem vracím s pekelcováním místy, kam nepatřím, cítím hned, jak se to si ve mně zaliká a chci věřit, že nezalikám se to jen brněnským smogem. Přímo v centru města je tak jedinečný snový prostor, jako by unikl z Čirikova metafyzického obrazu. Je to pláce, kterému zatím nikdo oficiálně nepřiznal statut náměstíčka. I když na starém pavulkově plánu Brna najdete v těchto místech jakýsi Römerplatz. A pojem římské náměstí stále znova ožívá. Kdo například najdete i na orientačních panelech ve středu města. Pamatuji se, že v 60. letech byla na římském náměstíčku malá zrčící fontánka, trávní, tři lavičky a dva javory a úhledné fasády historických domů s reliefy jakýchsi herbů a slunečními hodinami. V Mikuláškově sbírce Slékání hadů jsou verše okouzané tímto snovým prostorem. Ve skutečnosti je to jen kratička a před vyústění do Josefské trochu víc rozšířená Františkánská ulice. Jako když šlápnete na zahradní hadici a ta se vyboulí jak smrtelná embolie. Jiří Kratochvil popisuje Brno právě takovými obrazivými popisy, takovými líčeními, která jsou svérázná, přirovnání a metafory v jeho textu jsou velmi důležité a hrají významnou roli. A někdy jsou ty texty jimi opravdu protkány. Já jsem zapomněl na začátku, že budu číst dál, tak tady taky vložím do každé
řady rozhovor s Jiřím Kravakovem, který vyšel v časopise MUNI, to je univerzitní časopis, i univerzita vytváří jakýsi svůj obraz vidění města. A také odbor kultury magistrátu města Brna má takovou brožurečku, kde, jak jsem zjistil, není jenom výčet těch nejvýznamnějších kulturních akcí, ale také je tam jedna z funkcionalistických děl, pošli také tudy pro připomenutí obrázku, tedy právě ta, o které také bude řeč jednou z textů. Františkánská ulice číslo 10, dům, který do dneška stojí, ale není to ten dům, ve kterém napsal Jiří Kratochvil Medvědí román. Medvědí román byl jeho první vydaný román, Atlantis o válku jsem už před chvíličku ukazoval. Je to jakýsi samizdatový výbor, dalo by se říct, z jeho rozsáhlého románu, který později vydal nakladatelství Petrov s názvem Úlmedy. V Medvědím románu nalézáme na straně 248 následující pasáž. Náměstí Prace Kafí. Takto jsme 3. července 1983, román byl dopsán v roce 1985. Takto jsme 3. července 1983 na setkání s přáteli pojmenovali v příležitosti z tého výročí Kafkova narození malý prostor uprostřed Brna. Teď mě napadá, byli tím přesně jako pátil v nějakém jihoamerickém prezidentském paláci. A o několik dní později jsem listoval ve stavebním vývoji Brna od Hálové Jahodové a zjistil jsem, že naše náměstíčko stávalo kdysi v samém srdci brněnské židovské čtvrti. A na jednom jeho konci, tam, kde je teď kostel Máří Magdalény, bývala tenkrát židovská modlitebna. A je to prostor, kterému zatím nikdo natrvalo nepřiznal statut náměstí. Na starém Komulkově plánu najdete v těch místech jakýsi Römerplatz a už je stádec starosvětských brňáků, kteří chodí na Kobyšné, Vychrovy a na Masarykově, Klampotově. Říká tomu plácku Římské náměstí. Ve skutečnosti to je jen kratička. Před vyústěním do Josefské trochu víc rozšířená Františkánská ulice. Jako když šlápnete na hadici a ta se vidluje, náměstíčko, jak smrtelná embolie, v dopoledních hodinách zde hlučí bleší trh a dvakrát do měsíce uzavřel prostor na obou koncích od Josefské i od třídy vítězství policejní hlídkové vozy a proběhne akce od blešení. A proč to zde všechno zmiňuji? Inu, protože na náměstí France Kafky, na Františkánské, na Römerplatzu a na Římském náměstí stojí i můj brněnský podnájem, kde pobývám od pondělí do pátku v pokojíku prvé poschodí otvíčeného domku na rohu Františkánské a Josefské. A tady jsem taky napsal podstatnou část Medvědího románu. A když se mi zepřela zápětka, postavil jsem se k oknu a díval jsem se na setměné náměstíčko, jak dodoval to se slepicema a skládal k tomu tancor. A o pár odstavců dál, v Medvědím románu z roku 1985, je v závorce. Ve chvíli, kdy budete číst tyhle řádky, nezůstane už z domu na Františkánské kámen na kameni. Totiž přehání, prý zachovají nosné zdi a kolem nich vystaví všechno znova. Každopádně to už bude jiný dům, jiný příběh, jiní lidé. A nemám rád tyhle diáčnické náhody, které švihem propojí myšlenku a skutečnost. A tak když jsem se loni v prosinci dozvěděl, že domek na Františkánské číslo 10, kde mám svůj podnájem, koupí od podniku bytové hospodářství jihomoravské důvěřářské závody, odmítl jsem to vzít na vědomí. Jistě jste postřehli jisté podobnosti, jisté opakování. To je jeden ze způsobů,
kterým Jiří Kratochvil pracuje ve svých textech. Ty výstavové prvky jeho textech, jsem se pokusil tady se takto sepsat. Které z nich pojmenoval a my jsme si také mohli všimnout toho, že je tu jakýsi náznak něčeho, co se objevuje, něco, co mizí, něco, co nepřetrvává, ale nakonec přece jenom přetrvává, opět se do textu vrací, opět se vrací do skutečnosti a tak je vlastně čtenář velmi znejistěn, co opravdu existuje a co si ten Kratochvil vymyslí. Když jsme se setkali s jeho povídkovou knihou Má lásko postmoderno, ze které, pokud to studím, což pochybuji, vám přečtu na závěr povídku, tak na záložce knihy publikované v roce 1994 říká Jiří Kratochvil, v těchto povídkách je každá povídka inspirována jednou větou z Altenbergova knihy minutové romány a basta. To o sobě nebo o knize napsal sám autor. Když se ho pak ptali překladatelé, prosím vás, to jsem do knihy všichni konečně přeložit, tak kde tam ten Altenberg je? My jsme to vzali zprava, zleva, zhora, zdala, nemůžeme tam najít. Žádnou podobnost. Já jsem to vymyslel. Mystifikace je jeden z dalších významných rysů Kratochvilova psaní. A my mu můžeme věřit, stojí skutečně, existuje v Brně nějaké římské náměstí? No samozřejmě, že existuje, protože je v literatuře. A setkáváme se s ním v dalších textech. Kratochvil dokonce tvrdí, že ho našel na nějakých stavebních plánech nebo městských plánech. Možná, že existují. Ruku do ohně za to nedám, nepřehledával jsem to. A není to asi ani důležité. Kratochvil vytvoří ve svých textech situaci, kdy máme pocit, ano, to opravdu existuje. Ten Kratochvil, pokud se s ním setkat nebo číst nějaké další texty, opravdu žil na františkánské desce. Ano. A ten dům na františkánské desce opravdu existuje a Brňáci tomu, co se před ním. Jeho okny otevírá opravdu římské náměstí. A teď ještě o tom píše o pár let v nějakém fejetonu. A když nakonec vezmeme ten medvědí román do ruky a dočteme se, vydržíme-li to až nakonec, tak tam vlastně můžeme najít poznámku, na straně 266, poslední kniha literárního textu, dopsána v Brně, závorce v domě na františkánské, závorka, 10. května 1985. Je to skutečně ten dům, anebo je to jenom nějaký literární dům, který si Kratochvil vytvořil. No. Jezdí opravdu stojí. Kratochvil nám zároveň dává nahlédnout do toho, jakým způsobem ta díla píše. Zvláště pak v medvědím románu je pasáž, která je věnována samotnému psaní. To je velmi často tematizováno v jeho texte. Pozdější ten medvědí román je vlastně jeho první rozsáhlé románové dílo, takže tady Kratochvil zkouší také všechno, co text unese, co bude ještě možné učíst, co bude ještě, čeho ještě bude možné udržet pozornost. A proto jsou zde výrazně
jaksi do toho výrazné intervence, třeba právě metatextové, které se zabývají tím, jak vlastně samotný text píše. Já vám kousek z toho přečtu, protože to potom ještě dál budeme sledovat na těch, eventuálně se pokusím doložit na těch dalších ukázkách. Takže ještě jednou z Medvědního románu. Po pár stránek později po náměstí France Kafky. Jiří Kratochvíl. Během psaní Medvědního románu jsem chvílemi znepokojeně a chvílemi s prasečí radostí pozoroval, jak se těžiště smíkavě přesouvá z jednoho konce na druhý a z prvého tématu na třetí. Ale tak to má hopla být. A tak tomu hopla je. Až jsem měl dokonce pocit, že mám ten pohyb těžiště románu, že sám ten pohyb je tím mým nejvlastnějším tématem. Ale tak jsem do toho přece od začátku šel, když jsem se rozhodl, že si zkusím napsat román jako otevřený systém. Jinak řečeno, nepostavím ho ani na konstrukci, ani na příběhu, ale použijí konstrukce i fabule jen proto, abych je už po chvíli mohl spochybnit a opustit, protože nikdy mi nečinilo potíže fabulovat nebo konstruovat, ale vždycky bylo mi obtížné uvěřit jakýmkoliv konstrukcím nebo příběhu. A má nedůvěra k příběhům a konstrukcím ve mně sedí pevně a hluboko a nezaplaší ji ani křikem, tleskání, dupání. Takže román jako otevřený systém, román jako živý organismus, roste, žije a pohybuje se před očima čtenáře. A jeho výrazovými prostředky, jsou například příběhové varianty a jakési, jak to pojmenovat, cizelované improvizace. A tedy, jak to by jen zakůze náčrty, kdykoliv opravitelné, nehotové a posunovatelné. A dále hry s pořád obměňovanými a obnažovanými pravidly, ale o tom už jsem myslím tak trochu mluvil. A všimni si třeba mých vypravěčů, jak se stále na někoho obracejí, jak někomu nadávají, jak na někoho pokřikují, někoho zas doprošují, jak jsou strupy vlezlí a vůbec je to nejspíš vyrušovaný a přerušovaný rozhovor. Čtenář by měl pocit, že takový román vzniká přímo před jeho očima. Konec. S takovým vložením je potom asi obtížné udržet pozornost čtenáře v dalších, pozornost náročného kritického čtenáře v dalších textech. Ale zároveň Jiří Kratochvíl si byl vědom toho, že příběh umí vyprávět a že je to něco, co nese, co drží jeho čtenáře. A proto začíná román uprostřed nocí zpěv velmi sugestivní scénou osvobození Brna. Přečtu z ní jenom kousíček, je to vlastně román, který vypráví dva vypravěči. A odehrává se přibližně v rozmezí 1945 až 1980. Román začíná kapitolou Počet. Byl jsem počat pod oblohou rozářenou světlicemi a za dávivého kašle kaťuší. A narodil jsem se krátce před Vánoci ještě téhož posledního válečného a zároveň prvého mírového roku. Člověk se obvykle nedodí přesný den svého početí a sama rodička, jak známo, bývá v tom ohledu poněkud na rozpací. Ale ne tak v mém případě. Z důvodu, jež za chvíli osvětlím, vrylo se to datum
25. dubna 1945, mamince nesmazatelně dopadne. A už ten den, kdy byla obtěžkána tím předzácným břemenem, vážil jsem, krátce po početí, asi tolik jako malý zlatý prstýnek. A pak, sotva maminka zjistila, co se stalo, nastala etapa nazvaná uzení plodu. Přilepil jsem se dvěma čipernými přísavkami k vlhké sliznici a ať se maminka činila, jak chtěla, neměla šanci. Později si to zase rozmyslela a zahořela ke mně nenasytnou láskou. No, odpustil jsem jí obojí. Ale přesto jsem považoval za užitečné trošičku maminku potrestat. A proto jsem se rozhodla narodit se o něco dřív. Ne do našeho. Zvláštní humor, který pěstuje Jiřík Ratochmil, je velmi nenápadný v jeho textech a je spíš ironický nebo absurdní. Jiřík Ratochmil je vyznavač absurdního divadla, respektive nedivadla Ivana Vyskočila, mimo jiné. Ta scéna dál pokračuje tím, jak maminku osvobozovalo na předměstí Brna 16 ruských vojáčků, osvobozovali velmi intenzivně, ale jeho otec byl šikovnější. A ve chvíli, kdy už se ten, který s odjištěnou zbraní nad maminkou chystal také maminku osvobozovat, jeho otec, snad nějaký Mexičan nebo Peruánec, vyskočil ze tmy a rozhodl se o splodit. Bylo jí 16 roků, takže na každý rok jeden voják. A když přišel na řadu i ten hlídač, položil na zem zbraň a rychle si rozpínal kalhoty. Jenže můj otec byl rychlejší. Hlídač si totiž chvatně rozepnul kalhoty už tam, kde odložil zbraň, takže musel pod kolena svázat nohy, když to můj otec vyskočil ze tmy, předběhl ho, pokrkl mamice mezi kolena a teprve tam se bleskově rozpínal. A protože měl na sobě uniformu, totiž jen vojenskou hrůzu, již před chvíli svojete z vojáta, kterého si vytáhl opodál z držící hromady mrtvol, vypadal tedy, zvláště ze zadu, jako každý jiný voják. Hlídač jen zprostě zaklel a čekal tam záře světlic a podkaštějící kaťuší, až se to odbude. Takže tohle je ve válce, protože tohle je ve válce napsaný zákon, kdo zaváhá, nežere. Tím nechci tvrdit, že by snad hlídač taky nepřišel na své, jen teď musel dát přednost pohotovější. Při dobývání ženských srdcí je totiž voják naprosto bezbraný. A maminka, která nakonec se zahořila velkou láskou k tomuto zvláštnímu vypravěči, všimněme si, že vypravěč je schopen detailně popisovat nejenom své postnatální, ale i své prenatální a někdy i perinatální zážitky. A tyto zvláštní schopnosti, tato výbava, jaksi nadstandardní výbava jeho postav, dáme to především u Kratochvila, ale i sám v české literatuře, umožňují vlastně přežít v tom zlém světě, přežít těm hrdinům, oni jsou schopni využívat i jakýchsi magických sil, povolávat různé pomocníky třeba ze zvířecí sféry na svou ochranu, na boj se zlem. A tato pasáž už od začátku nám naznačuje, že tady budeme mít dočinění něco s někým, kdo není úplně obyčejný, když už prokáže vyprávět o tom, jaké to bylo v době jeho početu. Maminka se pak vydává do města. Všechno v pořádku. Já jsem si kliknul jenom na čas, abych věděl, v kolik máme končit, v kolik odcházíme. Když jsme tady na náš dál, myslím, že maminka se vydá nakonec tím, co v tom svém vyrabovaném domku najde, dvoukoláček a páteři do města, do středu Brna. A nakonec, když obejde několik domů, kde hledá marně nějaký volný byt, bylo to zbombardované centru,
dospěje do kostela svatého Jakuba a tam kostelní lavici usedne a zdřímne. Tam ji nachází kostelní a záhy se jí ujímá. Jsme stále v románu uprostřed na cístě. Chrám svatého Jakuba patřil k těm kostelům, co během války poskytovali právo azyl. Ale Němci to právo nikdy nerespektovali a byli vždy hotovi strčit svůj nordický sosák i do Cibolia a do svatostánku. A tak pan farář neskrýval stíhané osoby přímo v kostele, ale rozmisťoval je po bezpečných ukrytech po celém Brně. A této povinnosti se nezříkal ani na konci války a těsně po ní. Jen se jaksi samozřejmě změnil objekt jeho zájmu a mohl už taky využít chrámových prostor. Mezi lidmi se povídal, že těsně po válce byla na půdě svatého kostela koňská stáje. Že se tam chodilo přes sklad a sakristii a někdo tvrdí, že v předsíce sakristie viděl dvě lyžiny, po nichž koně vybíhaly nahoru. Ti nejzlovolnější dokonce slyšeli přes krajkový mariánský písní koňské řechtání a dívali se nahoru do síťové klenby, jako by z té výšky měla v příští chvíli odkápnout koňská slina. A když jednou kostelník sáhl do velké měchýřovité kapsy pro sirky a rozsypali se mu přitom po kostelních dláškách kostky cukru, proběhla věřícími vlna vzrušení a zděšení, jako kdyby se tam smykl štětinatý ďáblů v ocas. Kostelník nechal maminku do sítosti prospat a pak se ujali jeho vozíku a nečli. To byste se divila, divenko, co je teď po válce potřebný v koni. A my se nikdy neptáme, kde se tady vzali. Ani z které strany fronty přišly. Pro nás jsou to prostě koně. A pokud se jich neujmeme včas, je s nima ámen. Nevím, co to do lidí dělo. A není to už ten válečný hlad, protože Brno dostalo slušný příděl amerických konzerv z Unry. A taky se zpřístupnili německé sklady vojenských proviantů v Židenicích a Fieniku. Já bych si myslel, děvenko, že je to spíš taková hladová zběsilost. Něco doslova zvířecího, co se v lidech nastřádalo za ta léta války. Lidi snad za to nemůžou, protože v každém z nás jsou spouštěcí mechanismy násilí, ale povězte mi, jak tomu přijdou ty koni. Jakmile se kůň dostane na volné prostranství mezi hov lidí, je hanba se dívat, co ty lidi dělají. Mezitím došli domů na Jakubské ulici a kostelník vytáhl vozík do prvního poschodí, kde se zastavili před zamčenými dveřmi, před kterými už dneska maminka jednou stála. A stejně jako tenkrát uslyšela vevnitř ty zvláštní údery. Jakoby tam bušilo jakési obrovské, děsivě nepravidelné srdce. Kostelník vyrobil klíč, odemkl, vešel první a maminka ucítila smrad tak hustý, že by v něm klidně mohli stát aspoň patery bydla. Člověk je důležitější než kůň, jako kostelník. Tady musí ohledy zvířatům stranou. Kůň nemá nesmrtelnou duši a taky není obrazem Boží. Je to jen ušlechtilé hovat. Budete si tady muset uklidit, pokračoval, když vstoupili do místnosti, kde bylo povilenců, jak na poli vyoraný brambor. Opatrně našlapovali a kůň smutno zaržál a otočil po mamince dlouhou hlavu, podobnou ohromné motýlí kukle. Měla byste mu něco dát, ale nic nenašla.
Můj Bože, povzdechla si maminka. Jak je mi to líto? Je to jen kůň, připomněl kostelník. Nesmíte se tím zas tak znepokojovat. Co se s ním stane? Zeptal se maminka. Co by se mělo stát? Najdeme mu jinou stáj, stejně exkluzivní, jako byla tahle. Ale, řekla maminka, chtěla bych vážně vědět, co se s ním stane. No, vezmu ho na krátkou potěž a vyvedu na ulici. Dál uvidíme. Ještě něco? A vzal koně na krátkou utěž, těsně u hlavy a vedl ho přes práh ke schodu. O schodu si ještě otočil. Tak si to tady pěkně užijte, divénko. A ještě něco, prosím vás. Pokud vám mohu radit, tak se za náma radši nedívejte. Maminka si přistrčila k oknu židli, vylezla na ní a přes špinavé sklo hleděla na ulici. Kostelník a kůň zatím sestupovali po schodišti, které bylo tak úzké, že se v jeho záchutě musel kůň postavit na zadní, naléhnout na zeď a pomalučku vytáčet. U vrat zůstali chvilku stát, když se brali odvahu vpadnout do proudu ulice. Kostelník se nadechl, napružil svaly, jako kdyby se chystal skočit do Amazony. Když vyběhli z vrat, obsypali je okamžitě dravé lidské pile. A než stačili přejít z Jakubské přes ulici 9. května ke kostelu, zbyla z nádherného plnokrevníka jen pečlivě ohlodaná postra, kterou už kostelník vedl na volné potěži. Opět trošku magického, které vnáší kratochvíru do scény krátce po osvobození Brna v 1945. Kratochvíl konstruuje realistický prostor s prons, ale zároveň ho vytváří si magickým, magicko-realistickým způsobem. Záliba generální znejisťování, záliba v mystifikaci a potřeba překonávat vlastní plachost přijímáním převleků jsou cesty, které se v literárních textech Jiřího Kratochvíla poptávají. Brno, Morava, či venkov, nebo jiná místa, nejsou taková, jak je autor vykresluje. Přesněji, vykreslené lokality nejsou reálnými fotografiemi autentického světa, ale nikdy jim být nechtěli. Jsou takové, jak je vykreslil autor. Učiním tak za pomocí četných aluzí na aktuální svět, na občanská jména, na skutečná místa, na historické události. Místně je to svět bizarní, svět stojící ve stínu, v šeru, se zavřenými dveřmi, blahodárné zatemnění, protože odvrácený, neradostný, ubohý, politování hodný, ztracený a možná i zatracený. Šerosvit a neostrost, respektive dokumentální nepřesnost, poskytují Kratochvílovu světu příznak tajemství. Vzbuzují ve čtenáři i přes potřebu distance jistou zvědavost. A nezřetelnost, respektive nepřesnost detaile, přesně řečeno odlišnost od realistické podoby aktuálního světa, dává čtenáři prostor pro představivost. Místa nedoučenosti v magickém zobrazování aktuálního světa jsou důležité politické konstituenty. Vlastně tak Kratochvíl naplňuje poetickou dimenzi, jakousi lirickou stopu svých příběhů.
Detailní líčení stavebních prostorů jsou nezbytnou součástí budování estetické libosti nebo nelibosti příjemce, čtenáře. Další ukázka bude z povídky Já Lošač, která vyšla v knížce Lůžko je rozeslané v roce 2015. Příběh vypráví mluvící kůň. Kůň velmi vzdělaný, protože je to plnokrevník, kterého vlastnil překladatel Dmitrij Ivanovič Chlomakov, překladatel z francouzštiny a němčiny, který se za nový překlad Mošketýrů mohl pořídit právě takového arabského plnokrevníka. Ten arabský plnokrevník byl právě nadán do schopnosti myslet, nebo velice říká vypravěč, jak sám o sobě říká, rozvinutou druhou signální soustavu. A to samozřejmě neprozradil mužikům a mohl to všem prozradit, kdy se setkal s vnímavým majitelem, překladatelem. A s ním také začal záhy rozmlouvat a začal se učit další jazyky. A protože překladatel měl k dispozici dvoupokojový domeček, tak v jednom bydlel sám a druhém měl knihovnu a tam ubytoval koně. A tomu se tam volně mohl užívat. A potom se setkávali podrušní, prožvanili celé večery. Zasvěcoval mě, říká kůň, o kterém se později dovíme, že to je Otrando, do výdobytků světové kultury. A směl jsem se rýt v jeho knihovně, kde myslitel mého založení našel, po čem jeho srdce právě. Dmitrij Ivanovič ovšem záhy o koníka přichází. Kde si neuvážně vyslovil svůj obdiv poezii Osipa Mandelštama a tak byl, říká kůň, mé hrůze zbulovován. Ale to už se Hitlerovi tanky valili na Moskvu a já jsem byl zrekvírován a přidělen první gardové jezdecko-mechanizované divizi. A tak se dostal v této divizi do válečného dana. A ubytovali se ve vile Tugenda, ve funkcionalistické vile, kterou navrhl architekt Mies van der Rohe. A stojí tato vila v Černých polích v Brně, jakožto jediná památka 20. století v Československu to ochranu UNESCO. Cituji tedy z této povídky krátkou pasáž o vile Tugenda. Když jsme se ubytovávali ve vile Tugenda, byla už z části vypleněná. Rozhodně jsme tam nebyli první plenitelé. Ale mezi ubytovavšími jsem byl jediný, kdo něco věděl o moderní architektuře. Protože v bohaté knihovně Dmitrije Ivanoviče byla i kniha o Le Corbusierovi, předníci funkcionalistické architektury, kterou jsem si s potěšením pročetl. Protože vila byla v zoufalém stavu, s tím prosklené stěny vymlácené tlakovými vlnami při bombardování a její odhmotněný prostor v uvozovkách neuspěl. Okamžitě jsem pochopil, promiňte, přestože vila stavu. Okamžitě jsem pochopil, že se tady setkávám se skutečným zázrakem funkcionalistické architektury. Všichni ostatní, od generála až po nejposlednějšího Husleka, brali tu vilu jenom jako strategicky dobře umístěný vojenský objekt a celkem ideální maškal. Město jsme měli na dlaní z městského ostrohu, na němž je vila umístěna, jsme zřetelně viděli, kde se ještě bojuje. A taky byl na dohled široký věnec Shermanů, amerických tanků ve výzbroji maršála Malinovského, chránící střed města jako takové pancéřové cimbuři.
a já byl ustájen ve velké přízemní hale, kde jsme měli dostatek prostoru na požduchování mezi hřebci a na pojímání krysy. Do bílého korkového linolea se tak otiskla naše pokryta jako jakási choreografie koňského baletu. I když zde vojáčci rozdělávali taky oheň, na němž si opékali kusy masa a chvost kouře se potom zatočil místností, než odtáhl rozbitou skleněnou stěnou, a i když jsme smetanově bílou podlahu osázeli kobylenci a otepeni čpící hornoje, přesto tady večer, vždycky za červánku, onyxová stěna čarovala s odcházejícím slunečním světlem. Až se všem stajil dech a i my, koně, jsme po tu chvíli jakoby skameněli nebo zbronzovatě vytvořili sousoší. A když nám ten volšebný i čudesný okamžik, když nás zastihl zrovna, když jsme se vzpínali, zůstali jsme potom nehybně vzepnutí, kopita ve vzduchu a okrové kaluže světla napřed zhnědly a pak dokonce zrudly a svítily na našich bocích a konských hřbetech, jak hluboké krvavé zářezy, jak zásahy širočinou a jak hořící stigmata a vojáčci saldátiky hleděli na tu černoucí onyxovou stěnu jak na ikonostas. A jeden z nich zašeptal: Gospodi, pomiluj. A pokřižoval se velkým pravoslavným kříčem. Dál se to vidí tak, že vojáci se opět oslavují s německou učitelkou, kterou si donesou z nedaleké školy. Ale ona je hrdá, nepromluví za tu chvíli ani jediného slova. Orlando je toho svědkem a když potom se s ní setká, tak se jí omluví. Sice takovou trošku komornou němčinou, nebo tam přes jeho pysky příliš nejde, ale začínají se najednou bavit a toho využije, že se setkává se vzdělaným člověkem a baví se o Kantovi. A baví se o Kantovi ve vztahu funkcionalistické architektuře a je to krásný rozhovor, který ovšem bohužel zase v nejlepším je přerušen, protože táhne se dál. Armáda odjíždí. Doufám, že se ještě dostanu na závěr do slovu této povídce. Alebo ne. Povídka proběhne, skončí a dovětek, který už pravděpodobně dodává Jiří Kratochvíl. Arabský pelotrvní, kterého Dmitrij Ivanovič pojmenoval Orlando, byl postřelen nedaleko Lipska a pak použit jako živá konzerva. Paní učitelka byla odvlečena v divokém odsunu a zamordována. Ale Orlando a Hilda patřili už k posledním obětem války. Země se už konečně probudila ke svobodnému a šťastnému poválečnému životu, než nebudou už ušlechtit koně sloužit jako živé konzervy. A kde nebude už nikdy popravena žádná hrdá a statečná žena. Právě se a na věčné časy začal ráj na zemi. My samozřejmě můžeme vnímat Kratochvílovo povídání jako jakési exkurzi do historie. Ale když jsem si připravoval tu přednášku a vybral tuhle, znova četl tuhle vybranou ukázku a ten včetně toho doslova uvědomil jsem si, že Kratochvílovy texty nejsou jen tak úplně čistě literární záležitost, která byla odtržena
od tohoto světa. No to samozřejmě ironicky míněný dovětek z roku 2015 k nám jenom poslouvá, promlouvá ještě nějak jinak v červnu 2022. A dostávám se tím poslední ukázce, kterou bychom možná mohli stihnout. Stihneme. Povídce z povídkového souboru Má lásko postmoderno, která vykazuje mnohé příznaky toho, co jsem tady pojmenoval. Je to ta zvláštní iluze, kterou vytvoří vypravěč, kterou ovšem záhy také nějakým způsobem, především metatextovou poznámkou, vyruší a změní v antiiluzivní postup. Dává nám tady možnost zažít na místě to, co vlastně prožívá autor, čili přímo samotné vznikání textu a vznikání toho účinku estetického, toho zážitku libosti či nelibosti, toho znejistění, které nás zároveň hned o něčem ujistuje, ale Jiří Kratochvil nás opět zase znejistuje, ale vytváří tím zároveň iluzi číslo dvě, nebo iluzi na druhou, ještě v nějakém jiném patře. A my můžeme přistoupit i na tu druhou iluzi, která ovšem už je poznamenána naším někdejším nedávným prozřením. Titul je výrazně intertextuální. Intertextualita v Kratochvilových textech je samozřejmě také důležitá. Povídky Šlépěj, nebo Šlépěje samozřejmě znáte a s tím se tu také pracuje. Je to Velký oříšek, už to bylo řečeno, že se zabývá také překladem, ale ne snad tolik jako překlad, ale spíš jako teoretik. Takže to je drobná poznámka, je Velký oříšek pro překladatele přeložit takovou Kratochvilovou povídku. Asi není obtížné přeložit Čapka, ale přeložit Kratochvila v případě, že ta kultura nemá znalost Čapkových povídek, nebo nejsou Čapkové povídky přeloženy, nebo byly už kdysi dávno před stolety přeloženy, tak v té chvíli je obtížnější přeložit toho Kratochvíla, protože on obsahuje řadu nepřiznaných aluzí, parafrází toho Čapka. Takže tedy těsně před závěrem mého povídání ještě jedna povídka na dvě strany. Já budu číst z jiného vydání, ale musí to vidět. První lavice možná, první řadě. Není zbytečné. Pokojně, nekonečně padá sníh na zmrzlý kraj. A byla jasná měsíčná noc, když jsem si to šlapal k Lukášovu horu. Bože, to je krása, myslím si. Po pravé straně dlouhý pás lesa, po levé plány polí a za nimi přikrčená vesnička, zdánlivě tak na blízku, že bych si ji mohl pohladit jak spící psisko. Před sebou jsem měl netknutou bílou plán, na níž jsem jen s obtížemi rozeznával zasněženou pěšinu. Takže se mi snadno mohlo stát a taky stalo, že jsem z ní odbočil do polí a šel tak chvíli polními návějemi, až jsem narazil na něco zvláštní. A teprve, když jsem přišel blíž, docela blízko, vidím, že jsou to Šlépěje. Otisky bod vyšlapané do kruhu. Šlépěje je seřazené do kruhu, z kterého a do kterého nevedl žádný řetízek stop. Znamenalo to snad, že původce těch Šlépějí odnikud nepřišel,
a z kruhu dosud nevykročil a běhá mi tu pořád dokola? A nebo se kdo si snesl na zem, prošel se do kolečka a i hned zase vzlétl? A dobře jsem věděl, že vůbec nejsem první, kdo kdy stál nad záhadou šlépí. Myslím, že jsem kdysi slyšel příběh, v němž někdo našel jedinou šlépí v poli. A pak se s druhý, v němž dlouhá řada šlépí končila náhle prostřed ulice. A nenapadlo mě už tenkrát, že ty dva příběhy se něčím podstatný liší. Jediná šlépí v poli, solitér, to byla nepochybně záhada metafyzická. Osamělá stopa po jakémsi božstvu, které se ubírá svou cestou. Však řetízek stop, končící náhle uprostřed ulice, to už byla záhada lidská, stopa člověčí. S tím člověkem, co tudy šel, se náhle něco stalo a šlitec. A dále se uvažoval takto. Jediná šlépy opuštěná v poli a dlouhá řada šlépy zakončená náhle uprostřed ulice. A teď ten kruh na bílé pláni tvoří dohromady jakousi triádu. Kruh šlépy je zpřízněn s osamělou šlépy, protože se jí mnohem podobá. Vždyť už při pohledu z dálky se ten nepravidelný kruh jevil jako šlápota jediná. Třeba otisk chodidla obrovského hrustopořství. A nekonečnost kruhu je zas blízká jedné jediné šlépy, co by symbolu začátku i konce zároveň. Alfy i omegy. Ale kruh šlépy je samozřejmě zpřízněn taky s její neukončenou řadou. Neboť kruh je svinutá řada a řada rozvinutý kruh. A tak kruh spojuje v sobě transcendentní i imanentní, božské i člověčí. A tu jsem kruh opatrně obešel, aby ho nerošlapal, ale do rána stejně zapadne čerstvým sněhem, a pokračoval v cestě, libuje si, jak elegantní vymyslel se triádu a zapojil záhady do logického systému. Sní mi starosvětsky hrupal pod nohama, to pěkné a čisté ticho. Za chvíli jsem se dostal zpátky na zesnižnou vyšší a pokračoval po ní k Lukášovi hlavu. Ale daleko jsem nedošel. Jako když udeří hrom, najednou jsem si vzpomněl. Přesně jsem si vzpomněl. Vždyť oba ty příběhy o šlepích jsou bohužel jenom povídky. Závorka, Čapek, Karel, Šlepy. I Boží Luka, Výbor z Díla, Karla Čapka, Svazek 1, československý spisovatel Praha, 1973, strana 9 až 13. Čapek, Karel, Šlepy je i povídky z jedné kapsy, československý spisovatel edice Spirála, Praha 1967, strana 114 až 121, závod. A z toho mi ovšem plyne, že i můj příběh, co se mi teď stalo, je jen povídka. Závorka, Kratochvil, Jiří, Šlepěj 3, In, Má lásko postmoderno, Atlantis, Brno 1994, strana 93 až 94, závorka, tečka. A okamžitě propadl jsem panice. Tudy běhám do kolečka, po obvodu povídky, křičím na vás, vyskakuju a pokouším se vám dát znamení. Ale nestojí vám ani za příště. Až se nakonec ve skrze unavím a už pokojně usedám na starý svědčí kříž školy. Třeba jsem jen v povídci, ale takovou zimu s čistým a jiskřivým sněhem vy už tam dávno nemáte. A tak šlapu si to dál, pomenuté bílé plán, valím se spousta nádherných sněhů a obracím se, vyplazuju na vás špičku jazyka a promluvím se.
Tak dámy a pánové, já děkuji Zbyňku Fischerovi za jeho přednášku a otvírám diskuzi. Prosím, vaše dotazy. Pěkně ten kanta, že? Umí to. Já vám děkuji za pozornost. Já bych se zeptal první otázkou, když tam bylo odvahy. Zbyňku, zajímalo by mě, do jaké míry kartofilovo vypravěcké gurmánství považuješ třeba už částečně i za jakousi maníru a do jaké míry je jeho vypravěcké gurmánství spíš dokladem jeho pokory ke čtenáři. Jakoby se vracela ta starý úkol Aeolu Rapsodu vyprávět, tradovat příběh a svou imaginaci je podporou, aby byly v podstatě velice přitažlivé pro své publikum. Kde vidíš tu hranici mezi manírou a mezi tím, mezi tou obrovskou pokorou vůči čtenáři, jakoby Kartl říkal, chci být čten a pochválen. Ano. Jiří Kratochvil není autorem pro masové publikum. Jeho pokora se... Myslím si, že má především pokoru před textem. A to je pro něj asi to nejdůležitější. A o ten jde především. A doufám, že si najde ten text nějakého čtenáře, bude lidí, jak říká 40, stačí mu to, nemusí to být 40 tisíc. A tím, že se více o tom medvědním románu soustředí na příběh, tak tím samozřejmě vychází vstříc čtenáře. Jiří Kratochvil umí vyprávět příběh, umí si je vymyslet a umí je hezky vyprávět. Ale zároveň ho to nudí vyprávět jenom běžným tradičním způsobem. Proto do toho textu neustále vstupuje. Už není tak bezohledný vůči čtenáři, že by to tak příliš destruoval, příliš těch intervencí by tam komponoval do toho příčných intervencí. Nicméně nějaké se tam objevují a jsou na druhé straně trošku jakoby rušivé. Tím možná právě irituje toho prvoplánového čtenáře. Například v románu Slib s podtitulem Zpěv za 50. léta nebo něco takového, který se skutečně dohrává v první 50. let a sleduje činnost tajné policie, tak se tam najednou objeví taková replika, no koment. A když jsem šla do kopu, říkal jsem Jiří, ale to jsme v 50. letech, to se začalo používat někdy později. Já pak jsem neokračil nějaké technické vymoženosti, nějaké hydraulické posunovací vozíky nebo něco. Říkám, to už opravdu tehdy jako fungovalo v našich fabrikách. To nevadí. To je prostě literatura. Já prostě upozorňuji, že to je smyšlenka. A tak jsem musel uznat, že ano, že to tak asi má být a on samozřejmě velmi dobře ví, proč danou věc takhle použije. Je to asi tak jako ten skladatel, který své usínající publikum čas od času probudí úderem do tympánu. A u Kratochvíla stačí, když to je jenom ta náhodně opuštěná palička, která vydá jeden jediný zvuk, ale přesto je nepřeslechnutelný. Odpověděl jsem tu. Poprosím se znovu na publiku. Prosím. Vy jste možná odpověděl, že jste dočetl tu povídku a já jsem řekl, že předbíhat vždycky trošku. A jsem viděl ten poslední řádek Lety 3, tak mě to napadlo, protože povídky Čapkovi znám. A ta otázka je trošku jako nefér, myslíte si, že Jiří Kratochvil, že tuhle tu interpretaci Čapka vzal z Čendy, anebo že ji vzal z knížky, která literárně jedný knížky, já jsem vzpomínal autora, který vlastně tohle to přesně rozebírá, ten rozdíl ontologický, rozdíl mezi tou první povídkou, tou boží, že jo, to ty jedny šlépy, která někde zmizí, ty zářivé hlubiná, že jo, a ty druhý povídky, kde to dává do kontextu detektivní. Já bych musel bych se zeptat, pokud vím, tak Jiří Kratochvil je hodně sečtělý a je docela možné, že to, že
že to kombinoval i s nějakou inspirací, kterou někde vyšel v literatuře. Jiřina říká, že je otevřen mnoha různým podmětům, takže jak si s nimi pracuje. Bylo docela známa teďka ta studie, říkám, omlouvám se, vzpomínám jsem to, ale možná to byl Zdeněk Kožník, je zvětšený na... Ne, ne, to bylo ještě starší, to bylo v těch 67, 68, 80, já si ještě o to, co chvíle zeptám, jestli si vzpomene, ale pokud vím, tak říká, že co se týká jeho minulých textů, už ho nezajímá, že už pracuje na novém a že by si tím prostě zanášel hlavu, takže neskyblí, že na spolu přesně. Děkuji. Další otázky, prosím. Já to asi nebudu umět úplně sformulovat. Děkujeme za úžasnou přednášku. Právě k tomu tématu Denu Slovci vypovídá něco strašně zajímavého, že vedle těch geniů, kteří se vztahují k těm konkrétním místům, je tady ještě nějaký svět imaginace, který má taky svoje genie. Jak bys to vlastně pojal v souvislosti tohoto tématu? To je Brno a není to Brno. Je to Brno velmi specifické, zvláštní, které se vymazuje z těch strategiových textů. Jak je to tedy v této souvislosti s tím Brně vlastně? Děkuji. Jde o to, že si od textů Jiřího Kratochvíla slibujeme, nebo jak bychom s nimi chtěli pracovat, jestli by měli být instrumentem pro poznávání samotného Brna, které dneska v 21. století můžeme vidět a můžeme docházet, anebo poznávání Brna nad starými historickými fotografiemi nebo nějakými dokumenty nebo vůbec historiografickými texty nebo vzpomínkami nebo něčím takovým srovnáváním s tímhle. A nebo to skutečně bereme jako poetický text, který vlastně spíš ožívá v našich představách a myslích. A tak to si myslím, že o to jde Kratochvílovi, abychom přistoupili na to, že toto je také jedno z prvních, které existuje. A bude jich asi několik desítek nebo stovek nebo tisíc podle počtu čtenářů a jeho textů. Tak jako je mnoho různých prav, včera jste v tomto sále někteří mohli vyslechnout krásný připravovaný pořad a existuje takový mnoho samozřejmě o Praze básnici, o Praze současní básnici, každý z toho vybírá nějakou pravu. A není to přesně ta, kterou každý známe z vlastní zkušenosti, ale on se s námi poděluje tady o to. Navíc tedy u něj je toho velmi mnoho té imaginace, takového toho až fantastního, bizarního, které ty síly magické a bizarní jenom odpovídají takovému jakoby přirozenému, třeba jakoby čistému dětskému vnímání a uvažování a oživování těch různých neživých prostorů, ale zároveň je to možnost takto si to rozvinout v svých agentacích a průvodcích. Další dotazy, prosím. Mě se zbytku zajímala jedna věc. Když jsme se bavili o duších místa, do jaké míry ty duchové místa jsou spojeni s milostí a i třeba s nějakými osobními traumaty Kratochvíla a vypravěče. To je to, že je docela taky hodně patrné jeho próza. Jsem si dokázal na nějakém příkladu demonstrovat právě to, jak ta architektura je propojená s nějakým osobním zážitkem, který mi tu architekturu povyšuje nějakým způsobem. Teď nevím, který příklad bych zvolil, ale Jiří Kratochvíl má
asi výrazný traumatický zážitek spojený s odsunem, s takzvaným divokým odsunem brněnských Němců na, po skončení světové války, který pro mnoho z nich skončil tím neslavně známým pochodem smrti rakouským hranicím. A do tohoto odsunu byly také začleněni i prarodiče. A on vzpomíná na to, že díky zásahu otce byli vyňati v poslední chvíli a vyčestnili z toho. Nicméně Kratochvíl tu historii zná a rozvíjí ve svých příbězích, ve svých textech příběh vypravěčů různých nebo různých postav, které toto zažívají, kterým se tohle stalo. A v románu Nesmrtelný příběh třikrát na různých etapách ten tady tuhle vizi toho pochodu smrti odkrývá právě v brněnských ulicích. Je tam výrazná scéna asi prostřed toho románu, kdy se vypravěčka setká s ďáblem, který dá nahlédnout do budoucnosti. A vystoupení tam na střechu a ďábel mávne proutkem a odkryl střechu toho domu a hledí do domácnosti. A tam se musí nějaká rodinka, pak je to mávne k nebi a na oblaku se promítá jejich utrpení, kde při odsunu koncentračního tábora. Pak mávne do druhého takového domu, odkryje střechu a on zase nahlíží, že jí do pokojného života rodiny a na obloze se záhy promítne ta hruza. To třetí odkrytí takové domácnosti jejich rodičů, kteří se na obloze potom promítají jako oběti právě tohoto odsunu. A pak zase mávne rukou, protože ona odmítá něco, vyměnit něco za něco. No dobře, nechme to být. A pak se to odehraje ještě v tom románu. Čili ta architektura tady slouží třeba k tomu, aby mohli takové věci demonstrovat. A zase samozřejmě předtím a potom popisuje, v jakých domech, ulicích se to odehrává. Takže on nás popisem té architektury právě velmi často funkcionalistické nabudí na něco vznosného a pak se tam odehraje taková scéna. Tady tyhle ty věci se tam potkávají. A navíc je v tom pravděpodobně velmi intenzivní trauma z toho dětství a toho začátku. Nějaký dotaz, prosím, ještě? Pokud tomu tak není, tak kromě toho, že panu docentovi poděkuju za jeho pěknou přednášku, to vás chci pozvat na jeho autorské čtení ve 2 hodiny na Zahru, Šrámku a domů. Tak máte, myslím, hodinu volno, že? Protože vznikla nějaká pauza programu. A ve 4 hodiny se na vás budu těšit na besedě o genocidě Arménů a Řeků v prostoru Osmanské říše. Takže široku děkuji.